Vítá vás všichni, mi diváci, u další recenze máme tady Spawna, Gold Label, žlutého Spawna ze série Mortal Kombat 11. Vzhledem k tomu, že Spawn je tam jako hostující charakter se spouštou dalších hostujících charakterů v této hře, například Rambem, Robocopem, Jokerem a tak dále, tak McFarlane si tohle to užívá, vzhledem k tomu, že McFarlane vlastně Spawna vymyslel, je to jeho jakoby, používá ho i v logu, je to prostě jeho miláček, takže tohle co se strašně vyžívá a v té sérii Mortal Kombat, kterou vydává, tak vydává strašně rád Spawn, aspoň do každé druhé série jednoho, jo. Nebo skoro ob sérii aspoň jednoho Spawna. Půlka z toho jsou repainty, těch repaintů vyšlo už fakt ranec. Vyšly snad 3 nebo 4 červený Spawny, každý má vlastně obsahuje jinou zbraň a je to znovu vydaný. Různý jsou to exkluzivky, pak vyšel tenhle žlutej, vyšel Tyrkisovej a vyjde teďko vlastně kompletní nový model Spawna, opět z Mortal Kombatu, který teď nevím jak se jmenuje, ale to spíš takový jakoby působí jak nějaký spíš jako kouzelnický. A pak vyšel ještě takový military armorovaný, tež jako pod Mortal Kombatem, a to je ještě větší, to je už takový soškovitý a ten je asi takhle velký, ten je o dost větší, jo, ten k tomu nesedí ani měřítkem. No a přitom a tenhle ten Spawn by měl sedět měřítkem k ostatním Mortal Kombat figurkám, což asi sedí, ale sám o sobě už má větší krabici než ostatní Mortal Kombat figurky a ta krabice se trošičku i liší designem, jo, pokud ho i porovnáte s jinými Mortal Kombat krabičkama, protože vlastně vnitřek je tentokrát místo žlutýho zelenej a ještě má tady tuhletu lesklou zlatou ceduli Gold Label Collection a já jsem si o tom zjišťoval, co znamená Gold Label Collection a to znamená, že jsou to jako limitovky nebo nějaký jako fakt vymazlený věci od McFarlane. Takže tenhle ten Spawn žlutý by měl být teoreticky limitovaný, uvidíme zatím jak dostání, ale dejme tomu, že asi ho McFarlane vyrobí jenom jednou a pak už nebude. Takže asi proto Gold Labeled a to, celkem to i k tomu sedí, když je ten Spawn žlutý. Co se týče velikosti té krabice, tak tady k tomu přikládám klasickou krabici od Noob Saibota z Mortal Kombat, který vyšel víceméně ve stejné sérii. Tohle je stejná série, dámy a pánové, jo? Vycházejí ty figurky souběžně a můžete si všimnout, že vnitřek je jiný a velikostně ta krabice taky trošku větší. A asi to dává smysl prostě, že ten Spawn je oproti klasickým Mortal Kombat figurkám nebo postavám i v té hře trošičku mohutnější, jo. Takže asi se tady fakt snaží dodržovat nějaký měřítko. Jinak tady opět dole vidět Spawnova zbraně na té krabici, tady se nic nezměnilo, v tomhle tom se snaží ten design udržovat stejný. Když to tady takhle porovnám, jo, vidíte, to jsou vždycky ty jejich zbraně. A vzadu máte samotného Spawna. Opět fotku figurky. A zde je opět další fotka figurky, takže v tomhle tom se to nemění. Tak a tady máme samotnou postavičku. Jak jsem říkal, je trošičku větší než ostatní Mortal Kombat figurky. Takže se na to můžeme kouknout takhle. Když sem dáme metr, tak zhruba bude dosahovat nějakých 19 cm. Plus minus, pokud to bereme i ten plášť, jinak je to nějakých 18 a půl, skoro 19 prostě, jo, když to tam dáte, jo. 18 a půl zhruba. A postavíme vedle ní třeba škorpiona. Můžete si všimnout, že takhle z tohle úhlu vám to nemusí připadat, že nějaký větší, ale on je takový trošičku mohutnější, jo. Když dáme škorpiona na porovnání velikostně, tak takhle to vypadá poměrně stejně, ale on je prostě takový víc nařachaný, možná to dělá i ten plášť u toho Spawna. Podle mě tam hlavně bude problém s tím pláštěm v tom balení, no. Jinak vyšší není o moc, jo, tam to bude rozdíl opravdu v pár centimetrech, co se týče té vejšky. Takže tam to opravdu dělá asi ve finále ten plášť. Nicméně zpátky té figurce. Řekli byste si,
Žlutý spawn, to bude jako nic moc, radši si koupím toho červeného. To je sice pravda, ten červený je klasický, no nepopírám, ale ten žlutý má taky něco do sebe. Za prvý ta žlutá mu zvýrazňuje některé detaily oproti to červené, které je taková temnější. A hlavně zvýrazňuje ten plášť. Jo. Ten plášť, co mě u té žluté verze, je wow, strašně dobrý. Jo. Koukněte se, jak McFarlane si ho tady snažil vystínovat, nebo mu udělal takový voš, ale to není prostě klasický voš, že by tam prostě to prohnali tam nějakou tmavou, nebo šedou, nebo černou. Tam jsou minimálně podle mě v tom dvě barvy. Je tam nějaká hnědá a černá. A tvoří to opravdu fakt takový hezký vzor, takový prostě dojem zašpinění, opotřebení a takový dojem jakoby kůže. Takže opravdu ten plášť za mě je opravdu super, vypadá fakt super. Je teda gumový, je hodně gumový. A když se kouknete, tak vám tady drží přichycený, tady má vlastně v zádech spon takovej velký suk, ve kterém je ten plášť nalepený. A tady máme normálně informace o tom, kdy to bylo vyrobený, 2020 TM Made in China na tom plášti. Tak, ten límec je taky v pohodě, tak jako je gumovej. A co se týče skalptu, skalpt je za mě hodně pěkný, líbí se mi to černé stínování u očí, líbí se mi ten hezký zelený efekt u očí, protože prostě spawnovi by měly takhle hustě svítit ty oči. Ten paint je opravdu hodně dobrý, snažili se opět tady hezky jakoby dělat ty detaily toho těla, to sklapčení tě jeho zbroje, aby to evakovalo svaly, jo, když se kouknete tady všude, takže to je fakt hezký. Pak má tady ty chrániče, které jsou samozřejmě bodlinatý, klasický ve stylu spawna. Tohle to je další zbraň, no další zbraň, jedno z příslušenství, který má. A ano, je to další zbraň, protože pokud jste viděli předchozí varianty spawna, tak každý ten spawn, který ho tady v té sérii vydali, měl trošku jinou zbraň. Jo, a to je vtipný, že má tady na to konci vidět zase tu klasickou lebku. Vypadá to hezky, ta zbraň, co si budeme říkat. Jo, opět hezky barvená. Má tady ten úchyt hezky barevný. To je všechno super. To je bomba. Potom má tady kostěný takový opasek, který je dělaný ve stylu řetězů. Opět je to hezky barvený, není to jenom stříbrná, ale je tam opět v tom daný takový voš, takže to působí jakoby rezavě. To samý, mimochodem ty chrániče, jo, tež je to takový zašpiněný, vypadá to hezky, není to čistá žlutá. Mezi těma bodákama můžete si všimnout, vypadá to fakt fajn. Tady má černý kapsičky, mimochodem tady ta černá je jiná než ta barva, kterou má to jeho tělo, takže ta barva se liší, je tam zvlášť. Má klasický Mortal Kombat podstavec, jako všechny figurky. Zde máte tenhle ten obří chránič na nohu, zde je menší chránič. Ten obří je samozřejmě zevnitř takhle částečně dutý ze spoda, pokud se to zaostří. Jo. Tak. A myslím si, že se už můžeme kouknout na pohyblivost. Pohyblivost figurky je hodně podobná jako u klasických figurek z Mortal Kombat. Ještě bych dodal, že vlastně vzhledem k tomu, že jakoby hromadu těch věcí na těle má stínovaných, včetně to se vám zapomněl říct, vlastně tohohle z toho žlutého symbolu na hrudníku, ten má vlastně stejný stínování jako ty ostatní žluté věci, tak to tělo samotný, to šedý nebo tmavě černý, chcete-li, tak to nějak jakoby stínovaný není, to je opravdu opět zase jenom plast, který není ani barvený. Pokud je to barvený, tak je to jediná barva, která na tom je použitá. Takže to vám může trošičku připadat jakoby odfláklý, ale jinak ta figurka s těma ostatníma věcma, jak jsou barvený, tak je fajn, vypadá dobře. A myslím si, že u toho těla můžete přimhouřit oči. I ta zbraň, říkám, je poměrně hezky barvená.
co se týče pohyblivosti, tak hlava je otočná do stran, pohyblivá nahoru a dolů. Jo. Máte pak tady vlastně kloub v pase, který umožňuje otáčet figurku hezky do všech stran. Pak je tady ještě druhý kloub v pase. Jo, je tam ještě druhý kloub v pase, vidíte, super. Co se týče rozkroku, tak ten je dělaný jakoby z gumy. Tenhle ten rozkrok je celý gumový, vlastně tahle ta část, ta prdel, kde si šáhnete. A i tohle se rozkrok, to je prostě jako gumová část speciálně, která je na té figurce nasazená. A to je zajímavý přístup, protože většina těch ostatních Mortal Kombat figurek tohle to nemá. Potom tady máte motýlí kloub, takzvaný butterfly joint. Vidíte, že tady má vlastně jednu část a tady má druhou část. Tak to umožňuje opravdu takový dynamický pohyb v rameni. Potom máte ještě tady jeden kloub, který umožňuje otáčet rukou 360 stupňů, dvojitý kloub v lokti a zápěstí je otočné o 360 stupňů a částečně by mělo být pohyblivé nahoru a dolů. Takto. Co se týče nohou, taky jsou pohyblivé dopředu, dozadu, hezky do stran. Jo, ale musíte dávat bacha, že tady, jak máte vlastně teďko tenhle ten rozkrok gumovej, tak to má tendenci, když to ohýbáte, tak ta noha je tady takhle fikla, vidíte, takhle se řízla. A to seříznutí má občas tendenci za tu gumu chytit. Zkusím zabrat a táhnout ji dovnitř. Teďko ne, ale občas se to za to zachytí. A takhle vám to táhne dovnitř, na to bacha, ať si to nepoškodíte, jo. Ono by to asi něco mělo vydržet, ale stejně takový nepříjemný a je to takový zbytečný tlak na ten materiál, mohlo by se to nějak poškodit, si myslím, takže na to dávejte bacha. Co se týče toho opasku, mohli jste si všimnout, tak jsem si teďko hejbal, tak ten je hodně jako z měkký gumy celý, takže by měl něco vydržet. Asi tak schválně, aby se vám hnedka neurval. Potom máte tady vlastně dvojitý kloub v koleni, který je též hodně dobře udělaný, funguje fajn. A tady dole vlastně máte ten kloub, který umožňuje otáčet no, o 360 stupňů, pohybovat s ní částečně do stran a nahoru a dolů. A máte tady vlastně i pohyblivou špičku, takže opravdu klasika. Stejný pohyb je i u té druhé nohy, i celkově vlastně i u toho kotníku, všude, jo. Obě dvě ty části jsou totožné vždycky. Tak. To by byl Spawn z Mortal Kombat. Gold labeled, žlutá verze. Myslím si, že v obchodech ještě nedávno byla k sehnání, takže pokud o ní stojíte, tak určitě mrkněte na nějaký z českých obchodů jako Figures, Fate Gate, Svět komiksů, Jedi Shop, Minotaur možná taky. Jestli ho tam ještě budou mít, pokud se vám líbí, protože za mě je fakt jako hezký. A jelikož to není jediná verze Spawna, kterou vlastním, tak vám tady udělám takovou rychlou předváděčku a srovnání s ostatními verzemi. Tak. Asi bych začal tady s tou hodně klasickou verzí. Tohle je první verze Spawna od McFarlane, která kdy byla vydaná. Jo, tohle je první. Srovnám trošku ten opasek. Vyskočil. To je první Spawn, co kdy McFarlane vydal a tímhle s tím zahájil éru sběratelských akčních figurek pro dospělé mimochodem. Tohle to byla taková první akční figurka pro dospělí, která na ně vysloveně byla cílená. Jo, je hodně komiksový, v dnešní době jakoby působí zjednodušeně, ale furt existují tyhle ty figury, které se furt prodává. Když se na to kouknete, řeknete si, jo, je stylizovaný do komiksova, takže jako jednoduchý může být. Jo, je to klasický Spawn, který má všechno tak, jak by měl Spawn mít, včetně toho jeho pláště. Pak mám tady moji oblíbenou filmovou verzi. Všechno tohle, co jsou McFarlane figurky, jo. Filmová verze. Může zjišťovat, že jsou tyhle ty jako stejně velký a tenhle ten teď aktuálně poměrně vysoký. Filmová verze, hodně propracovaná na tu dobu, můžete si všimnout opravdu těch detailů, těch barev, dokonce podle mě je i líp
detailnějc udělaná než ta aktuální. Je to rok, když se podívám, 97. Že tohle je rok 97 a tahle ta verze je rok 94. Tak. 94, 97. A ještě tady máme tohodle krasavce, které je z roku 99. To je čtyřruký spawn z minulosti. Nějaký takový rytíř. Můžete si všimnout, že tady McFarlane ještě opravdu, tohle to byla za ta éra McFarlane figurek, musím dodat, jo. Mělo to hodně příslušenství a hodně detailů. A můžete si všimnout, že se nebáli používat kový části, nebáli se používat látkový části. Ty figurky, ještě tyhle cty, vlastně, jak tahle, tak tahle, byly dosti ohebný, jo, byly hodně pohyblivý. A můžete si všimnout, že to barvení bylo úplně na jiný úrovni, jo. To bylo fakt jakoby ve stylu NECA figurek. Hodně kvalitní dřív, jo. McFarlane, říkám, byl dřív hodně kvalitní, pak ho porazila NECA v tomhletom a podle mě mu museli odejít designéři a všichni tyhle ty lidi. A on teďko začíná s těma figurkama prakticky na novo a ta kvalita je úplně jinde. Tak. Takže to by byly tyhle cti. A tady mám ještě místo na jednoho kámoše. Ještě se trošku posuneme, tohle to byl tuším rok 99. A tak tady máme ještě 97. Takže se posuneme zpátky. Tohle to je, myslím, že Black Knight nebo Dark Knight. Myslím, že Black Knight spawn. Jo, helma bude sundat. Tohle je jeden z mých oblíbených. Není to sice klasický spawn, ale strašně se mi líbí jeho design. Mám ho strašně rád, tohle z toho frajera. A je strašně obří oproti těm ostatním. Jo, fakt vymakaná, povedená figurka se vším všady. Jo, opravdu korba největší. Takže to by byly moje figurky spawna, který mám ve sbírce. Můžete si všimnout. Opravdu, uděláme to takhle, seřadíme podle toho roku na závěr, takže to bude takhle, jak šel čas. Ono samozřejmě, jak šel čas, je dost jakoby rozporuplný, protože jste opravdu mezi tím měli ještě další XXX figurek spawna, jo. Ale z toho, co mám já, že takhle to tady máte. Takže dámy a pánové, tohle je, jak jsem již říkal, Mortal Kombat spawn, žlutá varianta. Určitě pište do komentářů, co si o tom myslíte, jak se vám tohleto review líbí, pokud se vám líbilo, dejte mu like, případně začněte sledovat můj kanál, pokud jste nový, protože určitě všechny tyhle ty věci mě potěšejí a podpoří v další tvorbě, protože uvidím, že o to máte zájem. A klidně pište i do komentů, co byste dalšího rádi viděli z recenzovanýho, případně nějaké doporučení, na co bych se měl mrknout sám a možná si to i pořídit. Takže já se s vámi loučím, doufám, že jste si tohle video užili a uvidíme se někdy příště. Mějte se!